druhé ukázce vám předvedu použití světelných luminozity masek. Světelné masky, podobně jako všechny ostatní masky, mají 4 části, které se objeví po zakliknutí. Nejdříve stanovím zdroj masky, volím mezi RGB a CMYK kanály, nebo ze 6 stínů, 6 světel a 3 středů. Po výběru masky máte možnost tuto masku dále upravit a přiřadit jí konkrétní výstup. Před každou editací si většinou připravím masky jednotlivých oblastí. V tomto konkrétním případě jsou to obloha, ledovec, hory a voda, které budu postupně používat. Cílem je dosáhnout editací tohoto výsledného efektu. Začnu tím, že zvýrazním dramatičnost oblohy. Ve světelných maskách budu volit ty oblasti, které jsou tmavší, dejme tomu úroveň 2, a zároveň si upravím její intenzitu. Když jsem s maskou spokojen, zvolím pro tento případ například křivky. Jakmile mám hotovo, přiřadím tuto akci pouze obloze. Ve druhém kroku budu chtít zvýraznit kontrast hor a trochu upravit jejich barevnost. Proto použiju akci Paint Contrast a zvolím si nahnědlý odstín, třeba tady ten. Když mám hotovo, opět omezím jenom pro hory. V dalším kroku mám v plánu trochu oteplit a zvýraznit obrysy ledovce. Zároveň přiřadím součtovou masku pro ledovec. Upravím barevnost v režimu LAB LAP. Trochu té barevnosti ledovce vložím ještě do světlých částí vodní plochy. Maluji do té vodní plochy, přičemž ji znovu omezím maskou vody. Poslední krok, který mi zbývá, je vymezit vynětou tmavá místa. Takovýhle je konečný výsledek. Příště si něco povíme o maskách odvozených od barevnosti.